Dobrý den, mé jméno je Petr Vlasák, jsem místostarosta města Břeclavi a zastupitel Jihomoravského kraje. Dnes stojíme tady v Břeclavi a zrovna řeším takovou jako aktuální věc, což jsou vlastně veřejné knihovničky v centru města, které jsme rozšířili o další vlastně místa ve městě, kde mohou lidé odevzdávat knihy, které už by nevyužili. Možná je to drobná věc, nicméně to dělá velkou radost, velkou službu. S tímto projektem jsme začali už v roce 2020 a osadili jsme vlastně 5 míst po celém městě i v městských částech, jako je Poštorná, Charvátská Nová Ves, Stará Břeclav. A za ty 3 roky jsme spočítali docela neuvěřitelné číslo minulý týden, že se podařilo nějakým způsobem zachránit při tom pohybu v těch knihovnách, protože se to snažím každý týden, když to jde nějakým způsobem doplnit nebo vytřídit ty knihy, které už jsou třeba znehodnocené hodně, tak se podařilo dosáhnout vlastně nějakých 13 tun papíru, které by velmi pravděpodobně skončily tam, kde by knihy končit neměly, podle mého názoru, protože jsem češtinář, tak se snažím ty knihy nějakým způsobem posouvat ještě dál. A co se týká vlastně těch nových míst, tak vznikla další budka na náměstí, u zastávky právě do Poštorné, do Charvátské Nové Vsi, vznikla u polikliniky a vznikla u Rákosníčkova hřiště. Takže je to taková jako drobná věc, ze které máme radost, protože lidé si to vzali za své a vlastně snaží se o ty knihobudky i pečovat, případně je spravovat, když s nimi byl nějaký problém nebo malér. A vlastně jde vidět, jak se tam ty knihy točí, jak se tam střídají, takže to funguje tak, jak má. Pokud máte nějaké knihy třeba z pozůstalosti, nebo už některé knihy třeba z dětství nevyužijete, tak můžete využít tady ty veřejné vlastně místa, kde ty knihy ještě najdou nového majitele, aby nebudete mít těžké svědomí, že to vyhazujete jenom do papíru. Takže se nebojte zapojit.